je nejsilnější počítač, jdeme si pro něj, ok? Jdeme tam. Děpevně, že jsem na další vrát dneska po dlouhé době u nějaký tap-tap hry. Dneska tip-tip computer. Tuhle ten název mě velice zaujal. Hru jsem ještě nehrál, takže jdeme se na ní podívat a uvidíme, jaká bude. Pokud se vám bude líbit, to nechat like. Pokud tady bude 1000 lajků, natočím z toho další díl pokračování. Já věřím, že tap-tap hry se vám budou líbit velice, protože jsou geniální, ok? Na začátek tady mám nějaký svoje čínský jméno. Můžeme prostě napsat Vašek, nebo Vasa, Sasa. Ok, Vašáša, zpátky do hry. Funguje to takhle? Co to je? Takhle to nefunguje? Proč to takhle nefunguje? Mě to nechce pustit dál do hry, co mám dělat? A jsem tam, ok, můžeme si teda ještě... Dobrý, v pohodě, guys, máme tady nějaký jazyky ty hry. Čeština tady bohužel, máme tady angličtinu, jdeme do toho, angličtina. O, můj bože, koukejte na to, to jsme my. Náš počítač má normálně bicepsy, tak to je hodně cool, když by můj procesor v počítači měl takovýhle bicepsy, ok, co tady můžeme dělat? Jo, tady je strašně moc věcí, ok. Pravděpodobně, když kliknu, tak tady rozsekám tady toho, co je sakra tohle, to nějaký virus, ok, rozsekávám virus, no, to jsou krásný údery a bitcoiny sbírám, mám 1,18 bitcoinu a já myslím, že můžeme správně, budeme tady vylepšovat svůj počítač pomocí spoustu věcí, má nějaký akcelerátor, o můj bože, to je speciální útok, správně, speciálním útokem rozsekáme každýho, co to je tady, ten nějaký duch, ok, máme první stage 6 z 10, jdeme na prvního bose, koukejte na to, jak to sekáme díky tohle geniální super schopnosti, máme tady normálně prvního bose, máme na něj 30 vteřin na něj máme, což je celkem málo, ale i tak jsme ho dokázali rozsekat a máme tady stage 2, kde už máme kam nějakého divného krabíka a mají už mnohem víc životů, ale my máme furt stejný damage a to musíme napravit taky, musíme napravit to, že máme takhle malý damage, že jsme takhle malý počítač. Podíváme se do figurky, můžeme si dát level up našeho kanónu. Co, kámo, kanónu? Počkej, podíváme se ještě zpátky, můžu si vylepšit sám sebe, za 140 si vylepším sám sebe, ne, tady za 6 penízku si vylepším sám sebe, ok, vypadám pořád stejně, jsem level 8, tady nějaká kustomizace, aha, koukejte na to, tady si můžeme kupovat lepší počítače, procesory a všechno možné, uděláme se ten nejsilnější počítač na světě, správně, nejsilnější počítač, který jste kdy viděli, kolik to sakra stojí, potřebuji udělat nějaký úkoly, už to vidím, potřebuji nějaký úkoly, dobře, to znamená jediné, musíme rozsekat víc lidí, víc frajerů, máme teď 11 damage, což je strašně moc, koukejte na to, jak rychle vyděláváme penízky, koukejte na to, jak dostává tady ten poznámkový sešit, o, vidíte to za náma, no má ta mapa se mění, to, co máme tady kolem sebe se mění, to se mi hrozně líbí, kámo. Máme tady stage 3, náš počítač jede jak drak, absolutně se nevzdává, rozsekává tady dalšího bose. Proč tady poznámkový blok jako boss? Ok, máme zpátky peníze na kanon, jak tohle to funguje? A tady vidíte, tady máme poličku a na poličce máme kanon, který nám pomáhá, jaký malinký ten roztomilej. No, kde máme monitor třeba, nebo tady něco takového? Tf. Ok, máme tady questy. Hodně questů, dobře. Nejjednodušší bude ten, abych zaklikal co nejvíc. Máme tady nějaký diamanty. Ty nevím, jak se používají. Máme tady shop. OK. Spoustu věcí v shopu. Hackování. Hackovat tady nechci, to ještě uděláme příště. Hackovat. Nechci být hacker tedy. A tady nějaký kámoš Spectre, nějaký duch. To je ten, co lítá tady za ním a koukuje, tady to je Spectre. Kámo, ta postel za Spectrem, to je nejvíc přesná, jo, nejvíc přesná. OK, rozbušíme tady další level. Rozbušíme ho tady. Úplně jak nic. Aha, tady tomu bossovi, tomu poznámkovému bloku narůstají pomalu křídla, stává se z něj nějaký ďábel. Tak to jsem velice rád, no. OK, tuhle ty krabice získáme tím, že vyčistíme co nejvíc stageů. Tady ty procesory získáme tím, že si zresetujeme svého počítače. Ne, ten procesor, to je základní deska. Tohle je procesor, to získáme resetama. Tohle je pročištěním. OK, musíme hodně rozsekat. Musíme rozsekat hodně stageů, OK. Hodně stageů. Let's go! Zaber, bráško, zaber. O, co to bylo? To byla nějaká kočka, to je nový enemy, nový nepřítel normálně. Wow. OK, tady to je ta kočka. Kdybychom měli tyhle ty červené věci, nemůžeme tady normálně zagamblit, OK. A vidíte, už má rohy ten poznámkový blok. To je had. Tak pojď, OK. Naštěstí pořád ho rozsekáváme úplně v pohodě. Pořád nemá šanci. No a zase si vylepšíme svůj počítač trošku. Za všechny peníze, které máme, správně. OK, tady další poznámkový blok. Tentokrát už má normálně hůlku, ty kráso. Naše nejbližší nová krabice, dejme tomu nová bedna na počítač. Je od jakého stage? Se podívám, protože já chci nový počítač, sakra, nový počítač chci. Dneska, hned teď, celý život. OK, tady quest. Máme první quest hotový. 15 diamantů, dalších 15 diamantů. OK, co s diamantama můžu dělat? Můžu v shopu něco koupit za diamanty? Správně, můžu. OK. A co? Tak potřebuju 100 diamantů, abych měl koupit 25 000 penízků, což je sakra hodně. OK. OK, nejbližší počítač potřebuju na 10 stage, až vyčistím 10 levelů, tak budu moct koupit nový počítač. To bude za chviličku, OK. Nový počítač už je za chviličku, to je v pohodě. OK, další poznámkový blok bude mít už co? Už
má očíčka, ne, to jsou armory, on má normálně, on má brnění, to mě mrzí, tyjo, to mě mrzí, že i že tak prohraje na skle. Ok, můžeme si koupit místo kanonu ještě, nebo ke kanonu si můžeme koupit ještě další nějakou zbraň, nějaký taut gun, to je krásný. Kolik dávají damage? Docela v pohodě. Kamo, taková malá armáda za mnou, to se mi líbí, to je roztomilý. To mě baví tuhle, tak kamo, tap, hra opět nesklamala, jsem happy. Tak jo, trošku zamakám za kamerou, udělám magický tlesk, až budu face stage číslo 10, let's go. Ok, už stačí porazit ještě jenom tuhle ten poznámkový blok, který dokonce už hoří, koukejte na to, to je úplný satan. Tuhle ten poznámkový blok teďko porazím a jsme ve stage reset. Podíváme se na nový počítač, to je to, co všichni chtějí, ok, všichni na světě chtějí nový počítač, ok, je nejsilnější počítač, jdeme si pro něj, ok, jdeme tam. Ok, už jenom tuhle ten fret, co to je kamo, to je kalkulačka, mě zmizel moje poznámkový blok a nový boss je kalkulačka. Sakra, ok, dělí mě jenom matematika od toho, abych se dostal k novýmu počítači, pojď sem, je to tam, koukejte na to, computer, odemknout prosím, jak se ho odemknu, mám ho, koukejte na to, mám jako modrý počítač, to je nádherný, máme 700, počkej, co, tolik peněz jsme viděli najednou, to kde jsme vzali, máme nový diamanty, máme 60 diamantů celkem, nový figu, máme tank normálně na naší poličce, no jako už bude chillovat tank, to je parádní, kolik dávají damage dohromady? Oh, ještě je úžasný, já chci mít celou tu poličku nějakou plnou, já chci mít celou poličku plnou prostě frajerů, prosím. Máme nový spely, máme akcelerátor, ten jsme použili, máme větrák. Ještě bych potřeboval větrák, ok, použijeme větrák. Co to udělá, co dělá větrák? Já nevím, co dělá větrák, nedělá nic, ok, dáme akcelerátor a větrák dohromady. Kéž by to takhle šlo pořád, koukejte na to, to je ono, žádná kalkulačka mě nezastaví. Naschledanou paní kalkulačko, 130 damage, to je cool. To je parádní, jo. Kemo, perfektní hra neexistuje, bum, existuje, tuhle to je perfektní hra. Krása, máme 1500 penízků už dohromady. Wow, ok. Už to chápu, ten větrák mi zvýší zdvojnásobý damage. Ok, 1700 penízků, 1800, co si můžu pořídit pěknýho? Můžu si vylepšit svoje figurky na poličce, což mi zvýší DPSko, ok. To zní velice fajn. A třeba mi pomůžou i vydělávat víc teďko. To je ono. Koukejte se na ten můj kanon, ten už je level. Jaký vysoký level, jaký damage bude mít. To bude úžasný. Kanon level 18. Předveď se, kolik má damage? Má 180 damage. Wow. Krásný pomocník. Ok, tu ta kalkulačka se tváří docela drsně, kámo, a i tak dostane. Sice to bude trochu těsný, ale dostane. Naskle. Krása. 800 penízků. Fajn. Opět zlepšíme svůj vlastní computer, abychom měli větší damage. A posuneme se rychle dál. Co jsme to dostali, kámo, máme zadat nějakou čestku s jazykem vypláznutým, co z toho padá, vtf, 10 nějakých růžových kamínků, který absolutně nevím k čemu jsou, wow, k čemu jsou ty růžový kamínky, co jsem to teďko dostal, já ani nevím, co jsem to dostal, kámo, to je pro tohle spektra, to je pro tohle ducha. Co ten duch dělá? Ten duch tam občas do něj bouchne akorát, to je všechno. Ten duch se vůbec nesnaží, sakra. Jsem pěkně smutný. Tak jo, další kalkulačka je mrtvá. Mám z té kalkulačky padá fakt hodně peněz, ok, máme 1200 penízků, který bychom mohli dát buď do sebe nebo do dalších frajeřinek, který máme na tom, na poličce. A máme tady nice, kámo, co to je? Máme tady procesor, ne, základní desku, kterou si můžeme koupit za 50 diamantů. To nevím, jestli chci. Procesor, který si můžeme. Za diamanty si můžu kupovat hodně věcí, ale já to chci dostat jen tak. Další bedna je za 20 stage a první deska je za jeden reset, jenže reset tam až na levelu 500, já jsem na levelu 34, kamo, jak dlouho musíme na tuhle hru, abych se někam dostal, kamo, tohle je definice tap hero, okay. Pokud chcete vidět pokračování z tohle hry, nezapomeňte do komentářů napsat, chci pokračování, mrskněte ten like, protože tady tuhle ta hra rozhodně nebude na jedno dohrání, ani na dva díly, ani na tři díly, i kdybych zainvestoval, tak to bude trvat sakra dlouho, takže záleží jenom na vás, okay. Každopádně já mám teďko 3000 penízků. Podíváme se do figurek, kde si můžeme koupit nový tank, šaman tank. O ano, nová frajeřina na police, koukejte na to, kolik jich tam mám. Koukejte na to, jak se nepářou s tím, jak do něj střílí nekompromisně. To je ono, to si zaslouží. Ok, lehce jsem zainvestoval, máme teďko celkem 170 diamantů. To znamená, že můžeme jít do shopu, kde si koupíme za 100 diamantů 672 tisíc Aček, což je strašně moc. Kupujeme to a uvidíme, kam se s tím dostaneme, ok. Máme nový quest hotový díky tomu samozřejmě, takže máme celkem skoro až
ještě dalších 100 diamantů, můžeme se koupit hodně nových levelů, hodně nových levelů, koukejte na to. Máme 50. level, 60., 70., 80., 80. level. Máme ten damage tak velký teďko, že se prostě na 3 kliky dostaneme na další stage, takže já tady trochu toho zničím. Koukejte na to, na 3 kliky zničím. Co to je, kočička? To je ta kočička, to je speciální kočka, ze který padá mnohem víc peněz, to je cool. Proč jsem zasekli ve 14. levelu? Kde je nějaký boss? Kde je nějaký boss? Chápu, tady je boss. 15. level je za náma. Samozřejmě nový figurky, nový tady Tiger Tank, tady je nějaký další tank a další tank. A ten kupovat ještě nebudu. Koukejte, jaký damage ale těch tanků máme teďko. Ten poslední z nich, ten je strašně silný. Wow. OK. Konečně se někam posouváme pořádně. Konečně se někam posouváme. Máme tady nový questy. Dva nový questy, máme zase 115 diamantů. Můžeme koupit i další tank. OK, koupil jsem další tank. Jsem skoro na mizině, ale myslím si, že to bude stát za to. Bude to stát za to určitě. Za chvilku jsme ve 20. stage, to znamená, že si koupíme nový počítač, novou bednu a uvidíme, co novýho se nám odemkne díky tomu. OK, vylepšil se tady ty figurky mají svoje nějaký info. Když je dáte na 10. level, na nějaký milníky levelů, tak na určitých levelech se vždycky prostě zdvojnásobí jejich síla nebo něco takového, takže to je úplně parádní, to jsem teďka udělal a myslím, že jsem si hodně přilepšil. Žádná kalkulačka už mě nezastaví. Máme 20. stage za náma, to znamená, že máme novou krabici, že jo? Ne, ještě ne, potřebujeme ještě jeden level. Ještě jeden level nás dělí od naší vysněný krabice. No tak, puste mě tam. Koukejte na tu poličku, a to je tak krásný. Taková armáda tančíků, armáda děl, která nám pomáhá, abychom porazili všechny nějaký divný viry nebo co to je. To je nádherný. O, co to je? Ne. To je hledání min. My rozsekáváme hledání min. Náš největší nepřítel. Upřímně, kdo z vás tuto hru kdy dohrál na nějakou normální obtížnost? Máme nový spell a to je overclocking. OK. Máme novou krabici, kterou si jako nasadíme. Koukejte na nás, jak jsme jako silní. Co nám dává tuhle ta krabice? Máme damage o 1% větší, to je fajn. A použijeme overclocking. Co nám to přidalo? Máme větší damage na čem, ale? Na něčem máme větší damage, já nevím na čem. Tuhle to má 1 bilion životů, to je bláznovství, krása. OK, tuhle to overclocking nám zvýší damage krát 2 našich věcí, co máme tady v poličce. To je cool. OK, máme 360 Aček, to znamená, že opět můžeme vylepšit naše figurky. Na 10. level tuhle to hodíme a tím se její DPS zvýší z 9 na 40, to je šílenost. Nice. Můžeme tuhle to hodit na 25. level, kdy se to zvětší ze 14 na 80, wow. OK, a teďko zbytek peněz dáme sami do sebe a zvýšíme si level na skoro stovku, OK, skoro stovka. Teďko to bude sranda to ničit, to bude pohodička. Máme tady toho spektra, máme tady to hackování. To hackování je nějaká mise na nějaký hodiny. Já tady začnu hackovat a uvidíme. A počkej, tady máme, naše odměna je 100, ale já to můžu rychle dodělat za 80, takže vydělám 20 hned teď. Nice, to bylo geniální. A zase, takže jsem vydělal jsem 20 diamantů z ničeho nic. To je krásný. OK, já tady dám hackování na 8 hodin za nějaký puclík. Tady vidíte puclík. Nevím, k čemu je ten puclík, ale určitě potom něco z něj složíme. Já ještě hodím nějaký nový levely do našeho počítače, máme 107 level. Každopádně já myslím, že je 107 levelů v prvním díle a dvakrát vyměnit počítač v jednom díle. Jako ochutnávka z tuhle hry může stačit nová tap hra, která by se vám mohla líbit, která by tady mohla být trochu díl, kde bychom mohli prozkoumat hodně stage, všechno, co nabízí. Záleží jenom na vás. Pokud chcete vidět pokračování z tuhle hry, brzy jsem like, jak jsem říkal, pokud tady bude 1000 lajků, začneme z toho další díl co nejdřív. Tak ještě můžete říct odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plán se začítko odebírat a poměrně. Snouteklo, tak teď vidíte, že s dalším kamarádka dívat se společně, nebo si hru zahrát společně, nebo sami na Google Play, je to zadarmo. A můžete mě zkusit předehnat během chvilky a poflexit na mě na Instagramu. Každopádně, pokud byste chtěli podpořit, můžete pořídit ten merch na kens.cz. Je to první link v popisku. Já vám ještě jenom moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u dalšího videa se nás budu potěšit, mějte se zatím krásně a na skle.